každého dne za naším cílem. Ať tričko, bundu, mikinu, na dobrý textil se ženu, už žádný nepříjemnosti a stresy. Na sport a práci, když hledám oblečení, tak už vím, kam mám jít a kde se ženu, jen ty nejkrásnější věci. Dobrý den, přeji všem, dneska s dobrým textilem můžu ukázat vám spoustu věcí a to za to stojí přeci. Objevte náš široký sortiment na dobrýtextil.cz.